Že bych si vzal ten machine a jsem říkal, že chci vyzkoušet. Machine learning. Pokud nakopnu generátor, tento perk se aktivuje. Když je tento perk aktivní, další generátor, který nakopnem, bude kompromitován. Do té doby, dokud nebude úplně opraven. Ten generátor je, začne svítit žlutě. Pokud ten kompromitovaný generátor je hotový, že ho někdo dodělá, tak já se stanu undetectable, to znamená, že nebudu mít terror radius, dostanu 10% haste po dobu jedné minuty, dřív tam bývalo 30, jedné minuty, jednu minutu budu bez terror radiusu a budu rychlejší. To je mazecký. Takže jsem si vzal tyto perky, já mám to ještě znovu a revisenu. Oppression ponovu nemá 80 vteřin cooldown, jenom 40, když já nakopnu generátor, tak vlastně to nakopnutí se přenese na ostatní generátory, až na 3. Pokud na nich nikdo není, tak bouchnou, a pokud na nich nikdo ne, tak ten dotyčný dostane těžký skill check, když ho trefí, tak se nic nestane, když ho netrefí, tak to bouchne. Machine learning jsme si teď vysvětlovali. Nowhere to hide, když nakopnu generátor, tak vidím auru okolních survíků na vzdálenost 24 metrů po dobu 5 vteřin. Pop goes the weasel, pokud někoho pověsím na hák, ten perk se aktivuje a mým úkolem je co nejdřív zakápnout nějaký generátor, zašlápnout, logicky. Když ho zašlápnu, tak ten generátor ztratí strašný randál a regresuje rychleji. Tak, jailer, uvidím auru survíku a oni předělali některý ty addony, tenhle tam dělá to, že ten jarišníko vyká s tím, tak ten guard tam zůstane o 8 vteřin déle. Ty kokino. A my držte palce, dáme si jednu killer game. Macmillanův estate, tady je akorát ideální počasí. Ani vedro, ani zima, ani tma. Ideálka. Koukám, že mám tu mapu s těma sochama. Macmillanův estate. Mám prakticky ten build, co dalo by se říci, je dělaný na regres generátoru a všechno týkající se generátoru, takže tak. Tak. Na. Bloody good. Tak na tom generátoru stále někdo cvaká. To jsem byl trošku greedy. Mám už bloodlust, bych měl stihnout. Kdybych netrefil paletu. Akorát je divný, že ten meč, když jsem skrz ní šáhnul, dal jsem celkem kvalitní launch attack. Ty vole, jsem mi zapomněl tady v okno. Dal jsem celkem kvalitní launch attack a stejně jí to nehitlo, to bylo trošku sas. Tady budeme mít aktivní pop goes do weasel, tak doufám, že najdeme nějaký kvalitní generátor. Máme, tady ten cvaká málo, co tenhle. Ten cvaká vůbec. Tak nakopím aspoň tenhle, no. Tady jsme na někdo upravoval, podíváme se přes noverko. Tak, teď mám na něm ten onej machine learning. Vidíte, jak se ti žlutě? Nevím, jestli se chci chaseovat kolem Kledršaku. Jsem jí celkem nadběhl. Pokud nepokadím to okno. To, nějaká rychlá, ne? To bylo hodně divný, viděli jste to? Bylo trošku divný, že jak zaběhla za roh a najednou tam prostě měla... Už byla v tom oknu. Posvítili jsme se na Ježišmarja, co to má? Jo, počkej, to je nějaká azbuka. Jo, tak to dává smysl. Tam by mohlo být trošku latenci problém, neboli rozdíl lagů. Ten generátor, koukám, nakonec nikdo neudělal. Pop goes the weasel. Hele, tady to často lidi mají tendenci dělat ten generátor tady. No, slabota. Ani to popko nevyužiju skoro.
jsi mě viděl běžet sem. To je tady někde. Tady je Lara. Laro, já už jdu, neboj se nic. Mě džukla, viď? No jo, já to věděl. Já bych udělal to samý, kdybych šel takhle k tomu kopečku. Tady nemá okno nic, takže už byla smířená s tím, že dostane hit. Podíváme si, jestli tady ještě někdo není. Oni se přestali healovat, to jsou sračky. Jsem tam někoho zalít, nechtěl jsem úplně si hlídat. A škoda. To je škoda, přeškoda. Kouká tak zvláštně za sebe, bude dead hard. Nebyl, ale nevadí. You decisive, let's go. To není paleta, že ne? To bych teoreticky mohl zvládnout. Z nějakého důvodu mě táhne dál, ne? Ha, machine learning mi sepnul. Takže teď budu po dobu jedné minuty undetectable a rychlej jako svinka. Měl zajímavou animaci v tom sluníčku, v tom světle. Teď z toho musím vyždímat co nejvíc, dáme tady popko. Koukám, že nikdo nepracuje. Tady byl nějaký scratch marek. Ona bohužel mě neslyší, takže je v hajzlu. Jsem v paletě, ale... Dobrý. M1, v palety, to funguje vždycky. Machine learning skočený, ale něco málo z toho máme. To někdo... Ale kladetka. Tohle jsem ještě neměl tu čest potkat. The bullseye. Nějaký baterčičky? Budou, nebudou? Je dobrý, na tom Pop Ghost dovízl, že já vlastně díky němu jsem schopný celkem luxusně regresnout generátory, které jsou celkem načatý. Tady to dokonce regresuje, protože oppression. A tam byla nějaká paní vzadu. Tady nikdo, ale tady byla ta Kimura? Jo. Ona má litéčko a běží do killer shacku, takže za ní nejdu. Odmítám jít za ní. Tady se někdo healuje. To bylo? Že jsem byl v bazi. A jsem se zase. Mia, já už tady mám to. Už tady mám zadrbaný gen. To byl celkem blbý lupíček pro ní, ale ona by mohla být už dead, no. Yes, sir. Lara Hot byla předurčena k tomu, aby umřela. Jo, jo, takhle to funguje, když blbě přeskočíš. Mu, ujde va najdaru, no. To da. Hora, gambare, gambare. Regresujem. Chceme dělat, že to nejsme. Tak, tam si šla. Jo, ještě máš na sobě garda. Vecka, zrovna asasina, jo. Nabíhačka. Yes! Tak to bylo skvělé, to bylo skvělé. No, Tania
ta se jakoby hodně schovává. Možná dokonce i víc, než ta Claudetta. To be honest. Na můj vkus je až moc schovávací. I když Claudetty to mají v popisu práce. Co se bude? Já bohužel díky tomu, že jsem nikoho nepovesel, tak tam mám aktivní Pop Ghost do vízu, ale... Moje vadí. Běží za tebou! Běží za tebou! Bacha! Běží za tebou! Nemáš balance landing, nemáš balance landing, nemáš. Prostě nemáš. Ten machine learning je skvělý na tomto, že vlastně by si takhle highlight na ten generátor, který už je skoro hotovej, a když už jste smířený s tím, že vám ho dodělají, tak ho prostě takhle nakopnete, necháte si ho takhle žlutej. A vlastně ve chvíli, kdy oni vám ho dodělají, tak vy z toho máte prostě boost jak hovado. Ježiš. Ten je nasrnej, ten je nasrnej. Čumak za ní běží. To dáš. Nedáš. Tak nakonec Claudetta, ty vole, hele, tady máme ten. Jinak přes který tlačítko jsem schopný rotatit gardy? Kontrolem, jo. Carnifex byl vždycky nejlepší na ničení věcí, tak sválně. Jo, tak to zůstalo stejný, tak to je dobrý. Ty, já si fakt můžu měnit gardy. To je insane. Ladies and gentlemen, to nenakopnu. Nakopnout generátor, který je na nule, velký špatný. Tak tady ten bohužel nikdo nemaká. To je ale mazec, takže já si zase dám... Ne, Jailera ne, já si zase dám Assassina. Assassini jsou úplně nejvíc strong. Počkej, já mám 1, 2, 3, 4 generátory fakt, že jo? Jo, tady. Slyším nějaký... No jak chrastím já, tak mám pocit, že se někdo healuje, ale to asi budou nějaký moje kusy oděvů. A ta Nia fot není vyhealovaná. Tesus. A Claudetta samozřejmě nedělá nic než nic a pouhé prach zprosté nic. Kde máš tu Claudettu? Kde je Claudetta? Kde je? Kde je Claudetta? Řekni mi, kde je Claudetta, nebo tě sejmu! Ona mi to nechce říct. Ale já to z ní vymlátím. Ale vidíte to, ona je zraněná a dělá generátor. Dělá, prostě je zraněná. Ta hra je dlouhá. A tady. Ale dělá ho. A ta Claudetta jako kde? Claudetko, já už jdu. Claudetta. Prostě ona si zaleze do rohu mapy. Prostě Claudetta. Prostě Claudetta. Prostě Claudetta. Popovaž se na ní šmátnout, popovaž se. Ne, ta je moje, ne, ta je moje, ne, go, běž. Mazej, utíkej. Tak. Ty, tam zůstaň, tam, ty, utíkej. Ale musíte to hrát takhle prostě. Musíte ocenit ty, kteří se prostě snaží tu hru hrát i přes obětovat prostě se pro ostatní. Ano, ona jí šla sundat, OK, whatever. Ale to bylo na základě toho. Vidíte, já musím ujít alespoň 10 metrů, abych to vykástil. Mázej ti říkám.